Konstantin Badigin Dobyvatelé ledových moří Část první Badigin formou historicko-dobrodužného románu jehož fabule je z velké části fiktivní uvádí čtenáře do staroslavného velikého Novgorodu v epoše končícího středověku. Novgorod, který svou výhodnou polohou láká k nájezdu nepřátel i námořních dobrodruhů, stává se středem hanzovního zájmu. Němci si tam budují obchodní odbytiště a zabraňují volnému průjezdu ruských lodí. V Novgorodě je nedostatek potravin a hlad. Zpráva o přepadení moskevských kupců nastrojeném Němci způsobí vzbouření. Na sněmu lidu vystoupí Amosov, starý, zkušený lodivod a slíbí vzbouřencům, že opatří potraveny pro Novgorod v Dánsku. Autor líčí nesčetné svízele Amozova a jeho tří druhů, novgorodských kupců, kteří jedou s poselstvím k dánskému králi. Jsou přepadení oddílem Švédů, vedený zrádným ketonenem, morským bratrstvem oddaným pohanskému kultu, musí přemáhat lesní požár, nástrahy mořských živlů a nesčetné nepřátelské léčky. Po vítězných bojích při nich jim pomáhá v závěru i malý chlapec, námořnický učeň, a po zdolání všech nesnází, vrací se Amosovova družina do Novgorodu a přináší obilí a zásoby potravin. Kapitola první vyslanec německého řádu. Mraním tichu bylo slyšet stále zřetelněji dusot cválejícího koně. Psi, puštění na noc z řetězů, se vrhli se zuřivým štěkotem k plaňkovému plotu. Potkovi zaduněli na dřevěném vláždění, kolem ohrady se myhla špičatá přírba jezdce. Dusot koní kopit se rychle vzdaloval a pak rázem utichl. V domě Bojara Boreckého Nespali. V oknech velikého pokoje, kde byla knihovna, se lesklo blikavé světlo, téměř splývající s bledým úsvitem začínajícího dne. Na návštěvě u pána domu byl Eilard Schönwald, který přijel k bojaru Boreckému s tajným poselstvím od velmistra německého řádu. Německý řád byl duchovní rytický řád, vzniklý ve 12. století v době křižáckých výprav v jeho čele stál velmistr a byl to řád velmi expanzivní. Vysálec přijel do Novgorodu s livonskými kupci teprve včera a byl představen stařešinovi německého dvora jako revalský kupec, který obchoduje ve Velkém. A ještě týžden se odebral v kupeckém oděvu do domu váženého bojara. Pohostinný pán domu přijal řádového vyslance knížecky. Rozhovor trval už dlouho. Ale Šenwaldovi se dosud nepodařilo zmínit se ani jediným slovem o hlavní věci. Borecký překvapil hosta svým vzděláním a rozhledem po evropských záležitostech. Šenwald, málo mluvný a uzavřený muž, musel k svému údivu vyprávět víc než kdykoliv jindy. Rozmlouvali latinsky, zaslechli osamělého jezce, cválajícího kolem domu. Rychlý posel. Jede asi k Tisícníkovi. Tisícník to byl v Novgorodu vysoký městský hodnostář, který vedel městské posádce, ale také předsedal místnímu soudu pro obchodní věci. Co asi chce k Tisícníkovi, podotkl jakoby pro sebe Vorecký, vysoký statný muž, který přistoupil k oknu. Když se Bojar otočil, spatřil Šenvald na jeho tváři skrytý nekr. Chvíli mlčeli. Vraťme se k našemu rozhovoru, pane, přerušil mlčení Šenwald. Ten jezdec přece nemohl skalit váš dobrý rozmár. Jak si přejete důstojnosti? S těmi slovy usedl Borecký na lavici. Položil lokty na stůl a opřel si rukama hlavu. Jistě mi dáte zapravdu, že moskevský kníže nemůže uplatňovat žádné právo na veliký Novgorod, prohodil úlisně vyslanec. Novgorod je starší, Novgorod je bohatší a Novgorodská země je mnohokrát větší než země moskevského knížete. Vysancovu řeč přerušil hlučný úder věžních hodin v Bojarově domě. Hodiny odbíjely na několika místech ve městě. Když doz, dozněl poslední vzdálený úder, zeptal se Šenvát. Mimochodem, vůbec nerozumím vašim hodinám. Proč tloukli jen jednou? Víte, u nás na Rusy začínáme den od východu slunce. Je to prvá denní hodina. Jeden úder naši hodin. Jakoby na potvrzení Boreckého slov sklouzl první slunečný paprsek na bohatě prostřední stůl a jasně se zacpitil v diamantech, jimiž byl ozdoben hostů v pohár. Pán domu zhasil velkou voskovou svíci. Začíná den důstojnosti. A těch dnů nebude méně, protože my stárneme. Bude jich stejně i po naší smrti. Ale co soudíte o. Jen pozemky, které patří mi osobně, poznamenal Bojar hrdě a přerušil hosta, jsou větší než celá moskevská země. Svatá pravda, milý pane. Schenwald Velhr na Bojara pohled jako by chtěl uhádnout jeho myšlenky. Zdálo se mu, že je nyní na čase začít o hlavní záležitost. Velmistr, well, hlava našeho řádu, pokračoval vyslanec a přihladil si dlouhé vlasy zčesané za uši. Vás právem považuje za nejmocnějšího muže v Novgorodu, který je hoden, aby vládl nad touto zemí. Borecký se uštěpačně usmál. Kdybych chtěl být posadníkem důstojnosti, věřte, O tom nemluvím, drahý pane. Musíte se stát naprostým pánem Novgorodské země. Ať již si to měšťané přejí, nebo ne. To ale není možné, uniklo Boreckému proti vůli. To se nikdy přece nemůže stát. Proč ne? Řekl tvrdě vysanec. Pochopil, že může mluvit bez obalu. Musíte vzít moc do svých rukou. Nejprve v Novgorodě a později si podrobit celou ostatní Rus. Žertujete, důstojnosti? Nežertuji. Vzpomeňte si na Medičejské. Jste velmi dobře spraven o florenských událostech. Nemusím vám o nich vyprávět. Ale Novgorod není Florencie důstojnosti. Musíte vzít neprodleně moc do svých rukou, pokračoval Šenwald, neposlouchaj Boreckého. A jednou provždy skoncovat se schromažďováním lůzy na Jaroslavově náměstí, sněmovní zvon utopit ve Volchově, nespokojené rolníky mrskat holemi a stínat jim hlavy. Vaše přísloví říká, kdo chce met, nesmí šetřit čeli. To je pravda, ale právě ta lůza mi to nedovolí. Borecký se nakonil na stůl a posunul se blíže kost. Novgorovský vladyka Podporuje nevolníky. Jde jich za ním mnoho. Řekl bych všichni. Podniknuli cokoliv proti lidovým sněmům, povstane proti mně celý Novgorod. A u nás důstojnosti nosí zbraň každý chudý sedlák. To je možné, blízko očima šenvált. To je možné, pane. Ale bude-li vladyka neústupný, musíme najít jiného, abych tak řekl, prozíravějšího. Nejhlavnější však je, že máte vojsko. Vím to. S dvěma tisíci jezdců dobudete města a pak... Borecký se zle zasmál hostu do tváře. Neznáte ruské lidi. Neznáte velkoknižete. Povstane proti mně celá ruská země. Vysanec si však nevšímal posměšného tónu pána domu byl unášen vlastními myšlenkami. A až se vypořádáte s lidem, nebude pro vás velkokníže překážkou. A my vám pomůžeme udržet moc a pevně ovládnout Novgorod. Vysanec pohlédl slavnostně na bojara. Vy mi pomůžete? Kdo je to vy? Důstojnost. Borecký vypráznil jedním douškem velký pohár řeckého vína. Řád se tak brzy nevzpamatuje, zran slovanských mečů, které utržil u Greenwaldu, Šenvaldovi hned nenapadlo, co by odpověděl. Pomůžeme. Císař Zikmund vám poskytne veškerou pomoc. Zaručí to osobním listem. Záruka krále Zikmunda. Vím, co tato záruka znamená. Kostnický koncil upálil na hranici Jana Husa. Třeba, že měl od krále ochrany glejt. Řeknu vám pravdu. Nevěřím mu důstojnosti. Šenválce zarazil. Udiveně se podíval na Boreckého. Nevěříte císaři, pane? A co? Slíbí-li vám pomoc papež? Tak doufám, budete klidni. Odpuste mi důstojnosti. A Borecký se poslovi uctivě poklonil. Ale poté, co římská církev měla současně tři papeže, kteří se opřekot navzájem proklínali a vypovídali z církve, bude muž jako král Zikmund sotva brát vážně slib čtvrtého papeže. Pak vám nezbývá, než věřit slovům moskevského velkoknížete, namítl potutelně vysanec. Kníže vás brzy naučí klanět se tatarským velmožům. Borecký neodpověděl. Hlučně rozlouskl v dlaní ořech a bez zespěchu vybíral z úlomky kousky jád. Přemýšlel, jak vyzvědět skryté cíle Šenvaldova příjezdu. No, dobrá, řekl posléze. Dejme tomu, že přijímu vaši pomoc. Čím vám budu zavázán? Jak se odvětším papeži za jeho velkou péči? Vyslanec nespěchal s odpovědí. Teď bylo třeba pozorně rozvážit každé slovo. Mám na mysli nezištnou pomoc, můj pane. Avšak domnívám se, že papež rád uvidí, jestliže novgorodský vladyka uzná záhlavu veškeré církve Kristova náměstka v Římě. Och, och, unikl Boreckému. Nyní pochopil všecko. Ta hra byla příliš vysoká. Bojar si hluboce povzdechl. Borecký nebyl stižádostivý, nebažil pomoci, ale pod sebeochrany ho nutil, aby jako velký feudální majitel pozemků všemožně bojoval proti pokusům velkoknížete posílit svůj vliv v Novgorod. Nenáviděl Moskevského knížete z celé duše, neboť chápal, že ztratili Novgorod nezávislost, pak on sám, Borecký, přijde o svá práva a hlavně statky. Bojar toužil všemozně povznést Novgorod a povýšit jej nade všechny ruské země. Neodmítal v zásadě pomoc svých západních sousedů, avšak zachovával vůči nim vždy velkou ostražitost, neboť v katolické církvi spatřoval nesmířitelného nepřítele. Církevní záležitosti se mně netýkají důstojnosti, odpověděl Vyhybavě Borecký. To je věc duchovních pastýřů. Pro mne je bezpodmínečně nutné upevnit svůj vliv ve městě. Proto k nám musí přijít obilí ze západu. Získá to prořád hladovějící obyvatele. A je vám známo, že moskevský kníže poslal do Novgorodu své kupce? Chce prodat městu obilí, přerušil ho Šenwald. A co má být? Kdo ví, dorazí-li tito kupci do Novgorodu? Cesta z Moskvy k nám je daleká a lidé lidé jsou smrtelní. Ale papež, pokračovala bojar, musí zrušit svůj zákaz dovozu zbraní, železa a koní do Novgorodu. Všechna omezení nutno odvolat. Tím vezmeme vítr z plachet nezávislý. Nezávislý, začal volná vyslanec. Jsou silná strana, můj pane. Není lehké proti ním bojovat. Podporuje je velká část novgorodského kupectva v čele s bohatými kupci Ivanskými. Pokud rozumím, chce tato strana dosáhnout nezávislosti Novgorodu bez pomoci Moskvy i západních vladařů. Je to lákavé. Proslýchá se že i sám vladyka je nakloněn této myšlence, vyslanec se zamyslel. Z rozhovoru, který trval už několik hodin, pochopil, že si nemůže mnoho slibovat. Bojar je proti velkoknižeti, přemítal v duchu. Nebude mu proti mysli spolek s řádem, ale není ochoten podporovat katolickou církev. Je třeba využít jeho nepřátelství vůči Moskvě, pokusit se je ještě více roznítit a pomoc, kterou mu poskytneme proti knížeti, nám umožní navždy uzavřít Novgorodanům přístup k moři. To Rusy nakonec vysílí a jestliže někdy, nedaj Bůh, dostane velkokníže Novgorod do svých rukou, bude už pozdě. K moři se už nedostane. Po bezesné noci, strávené ve velkém napětí, se Šenvaldovi k smrti zachtělo spát. Den už dávno začal. Mhouře oči před slunečními paprsky, které nyní zaplavili celý pokoj, a stěží potlačuje zívání, řekl nahlas. Tak tedy schrneme, k čemu jsme dospěli. Obilí z dolní země, od moskevského cara, se nesmí dostat do Novgorod. O to jste se, jak vidím, již postaral. Za obilí, které jim prodáme my, musí obyvatelé Novgorodu děkovat jen a jen západu. Je to prvý krok k získání moci. A až bude moc ve vašich rukou, dodáme zbraně a koně pro vaše vojsko, které, jak jsem přesvědčen, projde vítězně celou Rusí. Borecký chtěl něco namítnout, ale v tu chvíli se ozval úlisný hlas. Dovolte, páni, abych vám popsal dobré jitro, a spravil vás, bojare Borecký, ozdraví vaši spanilé dcery. Ve dveřích stál muž malé postavy s kulatým blahobytným obličejem a černými prošedivělými vlasy a uctivě se klaň. To je můj domácí lékař důstojnosti, řekl Borecký, všimnuv si podezíravého pohledu Šenvaldova. Benátčan, Milánio, výborný lékař, mohu vás ujistit. Ach, lékař Milánio, málem bych zapomněl, řekl Šenwald zajíkavě. Příjemném hovoru jsem docela zapomněl na svou nemoc. Po velmi namáhavé cestě do Novgorodu zesílili mi bolesti v kloubech. Chtěl jsem se s vámi poradit, drahý Milány. Proti loupání v kloubech, pane Kupče, odpověděl lékař s vlídným úsměvem, znám velmi dobrý prostředek. Nakopejte hnojné červy, a napěchujte je do hliněné nádoby. Nádobu z červy obalte chlebovým těstem a vložte i s ním do horké pece. Až se chleba upeče, vytáhněte hrnec ven, obsah nechte ustát a užívejte třikrát denně polžičce. Ach, chleb se mi ale příliš nezamlouvá, odpověděl vyslanec štítivě. Neznáte jiný prostředek, abych tak řekl, příjemnější? Ale s radostí, pane Kupče a Milánio se znovu uklonil. Je ještě jeden účinnější prosím. Až vás bude bolest zvlášť silně trápit, poručte podojit krávu, plivněte do teplého mléka a dejte je vypít psovi. Bolest zmizí. Komu zmizí bolest? Mně nebo psovi? Zeptal se zlostně Šenwald. Žertujete, pane Milánio? Nežertuji. Radím vám, abyste vyzkoušel oba recepty, pane Kupče. Ještě jednou se uklonil Benátča. Prosím vás, pane Milánio, vy zmiňil tón, přijďte zítra ke mně a pozorně mě prohlédněte, abyste mě mohl správně léčit. Dovolíte, pane, aby mě pan Milánio navštívil? S radostí důstojnosti, eh, pane Kupče. Borecký šel vyprovodit Šenvalda. Když vyšli ze zděného přístěnku se sloupy a štukování, pohledl vysanec na probouzející se slunce a řekl, pane, Přál bych si odejít z vašeho domu nepozorován. Mohly by vzniknout různé věci. Naše schůzka musí zůstat v tajnosti. Borecký se chvíli rozmýšlel. Dobrá důstojnosti, povedu vás druhou cestou. Otevřel malé dubové dveře vpravo od hlavního východu. Host i pán domu vystoupili po příkrem kameném schodišti, prošli několika bohatě zařízenými komnatami vyšli na stejné schodiště na druhé straně domu a se stoupili dolů. Sluneční paprsky sem nepronikaly. Místnost byla osvětlena matnou září slídové svítil. Borecký se zastavil před těžkými železem pobytými dveřmi a sněl ze zdi svítilnu. K Šenvaldovu překvapení se dveře sami otevřely. Nevšiml si totiž, že Borecký pootočil skobou, na níž vysela svítilna. Kdo cítit Seněte hlavu důstojnosti, upozornil bojar a šel napřed svítě na cestu. Byla to tajná podzemní chodba, vedoucí přímo na Hřbitov, kde stál nízký dřevěný kostelík. Místo bylo opuštěné, zřídka navštěvované měšťany. Když Šenwald vystoupil za bojarem úzkou vlhkou chodbičkou, všiml si s překvapením, že vyšel z hrobky. Těžký náhrobní kámen se otočil, a uvolnil cestu s podzem. Jděte tudy, ukázal Borecký. Za tím bezinkovým křovím najdete malá výřka. Vysanec se rozloučil a dal se po sotva znatelné stezce a brzy zmizel za hustými křovisk. Nedaleko od paláce Bojara Boreckého žil úřadující tisícník, jugorský kupec Kuzma Těrentěv. Jeho prostorný dřevěný dům tonul v zelení. Kupec byl proslulý svým bohatstvím a ohromným ovocným sadem. Zde se zastavil jezdec, který projel kolem domu Borecké. Seskočil z koně a netrpělivě zabušil na branku tupým koncem krátké píky. Rychle, otevři! Pobízel přicházejícího starého hlídače. Nesu zprávy až storšku, je tam zlé! Žádný spěch. Kuzma Savič spí, toho hned tak neprobudíš, zabručil stařec a zarachotil závorem. Jezdec zavedl spěněného koně na dvůr a hodil o těže hlídači. No, zvolal a spěchal do domu. Kuzmosaviči, pane, zatřásl posem, posel ramenem tisícníka. Kuzmosaviči, stávej, zbuď se! Těrentěv jen zasténal ze spánku a mávl rukou, jako by zahánil do těrnomou. Konečně celý rozespalý usedl na posteli a zeptal se podráženě. Kde je to? Co chcete? V toršku pobili moskevské kupce, vydechl posel. Ty, co prodávali obilí. Sedm lidí do jednoho. Jenom osmý sedl na koně a zachránil se. Těrentě frázem procitl. Kvas! zvolal hromovým hlasem. Sousední světnici se ozvali spěšné kroky. Kuzma Těrentěv spustil na podlahu bosé tenké nohy. Dýchal hlučně, chrčivě, prsty si třel tou hruď. Když se napil studeného kvasu, přišel k sobě. Ví se, kdo je pobyl? Otázal se a utřel si rušníkem mokrý vous. Neví, pane. Strážci na trhu chytili dva zloděje, ale nepodařilo se jim je zachránit. Lid sám je odsoudil a zabil. Jdi do jídelny, řekl Těrentěv, ani zvedl hlavu. Řekni, ať ti dej něco k jídlu. Budu teď chvíli přemýšlet. Uplynula jen krátká doba a z tisícníkova domu se rozběhli sluhové ke všem vlivným novgorodským kupcům. Terentěv Teren je bezprodlení zval k sobě na poradu o vážné událost. Kapitola 2. Mořeplavec Trufan a Mosov Mlha. až do té chvíle zahalující všechno kolem, se pod paprsky jasného letního slunce zvolna rozplývala. Z jejího přilnavého obětí se tu a tam vyprošťovaly těžké větve stromů, pokryté svěžím listí. Objevily se šindelové střechy domů, báně na kostelních věžích, staré pevnostní hradby plné škvír, mlhařídla a zvolna tála v vzduch. Kde si bouhly dveře? bylo slyšet hlučný horzhovor. Skříp pod studničních rumpál. Na dřevěném dláždění se ozval dusot nohou. Nyní bylo již zřetelně vidět dřevěné zdi domů, plaňkové ploty, kamenné zdivo kostelů a temné trámce dláždění. Sluneční paprsky zaplašily poslední bělavé chuchvalce, které se skrývaly ve výmolech a jámách, nebo se plazily po dvorech v husté zelení bezinkových a šípkových keřů. Nejdéle se mlha udržela nad řekou. Za její conou bylo možné jen nejasně tušit obrysy mostů spojujících veliké město. Avšak ještě krátkou chvíli a mlha se zcela vytratila otevírajíc pohled na rozvětvené ústí velké řeky. Při ústí řeky Volchova, nedaleko Ilmeňského jezera, se došíře rozkládal gospodin Velký Novgorod. Sofijská strana na západním břehu a Kupecká na východním, dvě části jediného města, vznikly v dávných nepamětných dobách. Těsně u Volchova se na mírném návrší tyčily kamenné zdi hradu Dětince se strážními věžmi a úzkými bránami. Nad hradbami vyčnívaly ozdobné báně starého chrámu svaté Sofie. Do věží zdvíhajících se nad každou bránou byly vestavěny kapličky, před nimi se chodci zastavovali a spěšně se křižovali. Sofícká stana se skládala ze tří čtvrtí, gončarné, zagorodné a něrevské a obtáčela půlkruhem větších i menších dřevěných domů, hrad, dětiněc. Třemi bránami z jihu, západu a severu se mohli měšťané uchýlit pod ochranu kamenné masy hrade. Bylo po jitřní mši. Z mnoha kostelů, rozhozených jako kamenné ostrůvky ve velkém dřevěném městě, se rozcházeli úzkými křivolakými ulicemi zástupy věřící. Měšťané se modlili v roucně. Letošní rok byl v Novgorodě hladový. Loni v létě zaplavila město povodeň. Protrhla osm hrází u velikého mostu přes Volchov. Zatopila domy, kostely a kláštery. Lidé se zachraňovali, kde se dalo, na stromech a kopcích. Mnoho jich ale zahynulo. A ještě více lidí pak zaubil zimní mrák. Nadešlo léto. Úroda na polích zklamala naděje obyvatel. Začala hla. Lidé jedli koně, psy a ti nejchudší dokonce i krysy. S hladem přišly nemoci a rychle se šířili městem. Tisíce svých synů pohřbil Novgorod a mnohým dosud hrozila smrt. Vážený dědičný kupec a mořeplavec Trufan Fjodorovič Amosov, odvozující svůj rodokmen od prastarého předka, jednoho ze zakladatelů ivanského kupectva, kráčel právě po velkém mostu. Starý muž se pohyboval pomalu, dává je pozor, aby neklopít nadláždění dláždění vydroleném koňskými kopyt. Opatrně obcházel štěrbiny, jimiž prosvítal Volchov, valící k severu své kalné vody. Na mostě bylo pusto a ticho. Kupecké boudy, stojící jedna vedle druhé podél zábrany, zely prázdnotou. Po rušném obchodu, který zde kvetl v uplynulých letech, nebylo ani stopy. V příznivých letech se nábřeží u přístavišť hemžilo venkovany, nabízejícími přímo z člunů, malých plachetnic a loděk, Obilí a tlučenou mouku, sušené ryby, chmel, ořechy, med, sůl a všelijaké lesní plody. Když to nyní zde stálo jen asi deset bárek nalžených lesním zboží a jejich majitelé překot nabízeli několika málo zájemcům, hned o tem dříví, hned svazek loučí, anebo pytel u jen na Bujáně, nábřeží ležícím nedaleko od mostu kam novgoročtí lodivodové zajížděli se zbožím cizích kupců, bylo rušno. Dav zakrýval Amosovovu pohledu truby, trupy korábů připluvších z Ladogy. Velká výprava, pomyslel si Amosov, počítaje stožáry, hanzovní kupci, což byl obchodní a politický svazek severoněmeckých měst, které se snažili ovládnout širou ruskou zem. Tak hanzovní kupci přijeli na letní návštěvu, přijeli ho. K starcovou sluchu pronikly tlumené hlasy zástupu, schromáždivšího se u přístavních kůlů. Ozývaly se hněvinivé výkřiky a nadávky. Dva řemesníci prošli kolem Amosova. Vrach se už našel, zaslechl trufan Amosov ostrý hlas. Je to ten, co zabil v Lubeku kupce Salova. Víme, kdo je vrah? A co dál, prohodil druhý. Budou žádat výkupné. Salovou syn vanucha má tvrdou hlavu, ten neustoupím. Ti hanzovníci by z nás nejraději zedřeli kůži. Asi by chtěli, abychom my, lodníci a nosiči, pracovali pro ně zadarmo. Postavili si hlavu. Co dostávali vaši dědové, to budeme platit i vám. Prvý si hněvivě ulevil. Svinně nepředěláš posadí za stůl a dá nohy na stůl. Kupec nevěnoval zvláštní pozornost slovům kolem jdoucích. Žádat výkupné peněžní částku pro příbužné zavražděného bylo v té době obvyklé. Často byly podávány žaloby i na cizí kupce. Trufan Fjodorovič měl jinou starost. Proč nás asi tisícník zve, uvažoval. Nakazoval abychom se dostavili okamžitě. Stalo se snad nějaké neštěstí a starý mořeplavec raději přidal do kroku. Slunce stoupalo výš a stále ví. Pod jeho žhavými paprsky vypařovaly kapičky třní rosy na svěží zelení vrb, vysázených na okraji trámcové dlažby i na trávě rostoucí bujně kolem domů a na nádvořích u kostelu. Amo Amosov vdechoval s rozkoší svěží raní vzduch, vonící kouřem domácích ohň. Procházel nyní úzkými uličkami řemeslníků. V dlouhých řadách stály vedle sebe krámky koželuhů, ševců, tesařů, valchářů a provazníků. Ve velikém Novgorodu žili stovky zručných řemeslníků. Tisíce lidí vyráběli zboží pro trhy rozsáhlé novgorodské země. Amosov zabočil do tržní ulice, kde byly domy bohatší a dlažba zachovalejší a ocitl se před pevně stavěným vysokým domem jugorského kupce a loďaře Kuzmy Těrentěva. Vystoupil po několika dubových schodech s vyřezávaným zábradlím a zabušil na těžké železem pobité dveře. V prostorné jizbě sedělo již mnoho mužů. Okna byla pečlivě zastřena. Kupci se sešli tajně. Dvě tlusté voskové svíce v masivních tepaných svícnech matně ozařovali vousaté, zachmuřené tváře. A Mosov, který přišel z jasného denního světla, nepoznal okamžitě své přátele a známé. Se všemi se pozdravil a pak usedl domácího pána, který uvolnil místo vzácnému zácnému hostu. V Toršku ubodali moskevské kupce, sdělil Těrentě v šeptem mořeplavci. V noci ke mně přijel posel a přinesl tu zprávu obilí z dolních zemí už nikdy nespatříme. Nevyřešíme-li zde všechny záležitosti, bude konec se zámorským obchodem. Mluví tvůj syn Oleg Trufanovič, dodal po chvilce. Amosov kývl v odpověď hlavou, pak se vřel dlaní plnovou a naslouchal. Hanzar, dousím novgorodský obchod, pokračoval přerušené řeči Oleg Amosov. Bez volného moře. Bez velkých lodí nemůže obchod zkvétat. Podívejte se, co si vymysleli. Aby naši kupci nejezdili za kotlin a neměli vlastní koráby. Zboží, které potřebujete prý vám, dovezeme na svých lodích a prodáme je v Novgorodu ve vlastních dvorcích, ozvali se hlasy nevole. A naše zboží, zvýšil Amosov mladší hlas, chtějí na svých korábech vyvážet do zámoří. Dojde-li k tomu, budou ceny určovat oni a ne my. Zaplatí nám jen to, co se jim zachce. A kromě toho, ozval se zvučný bas, nás ti lotři okrádají. Sukno nemá správnou míru, sůl správnou váhu. Vozí k nám podřadné, schnilé zboží. Musíš s nimi k soudu, jinak nic nepořídíš. Čert nám byl tu Hanzu dlužen. Všichni se ohlédli. U druhého konce stolu stal Ivanský kupec Nikita Michajlov. Máš pravdu, ozvalo se mezi kupci. V Lubeku je soli dost a levné. Zámořské zboží budeme vozit svými loďmi. Kolik německých korábů přijede k nám, tolik našich odjede k nim. Holek Trufanovič počkal, až se kupci uklidní a pokračoval. Zbraně, střelný prach a jiné válečné potřeby k nám němečtí kupci nedovážejí. Prý to zakázal římský papež. Ale okrádat naše kupce, k tomu mají papežské požehnání. Jen zkuste vyplout na moře, vydrancují vám loď a zabijou vás. Kolik jen lidí se živí loupeží, nedopočtech se jich a zavedli si vlastní řád. Najedeli koráb na mělčinu, propadá loď zboží, okradou tě a práva se nedovoláš. Posadník i panská rada o tom dávno vědí, ale není to nic platné, znovu vykřikl Michajlov. A Mosov mladší zarazil Michajlova pohybem paže. Ještě jsem neskončil. Panská rada se zmocnila veškeré moci. Zlaté opasky se usnášejí tajně, aby lid o ničem nevěděl. A lidé hladoví. Nebylo by lepší koupit obilí od tuzemských obchodníků, od Rusů? Ale to se jim nehodí. V Toršku zabili pro ně zenic moskevského kupce. Přáteli se slivonci, litevskému kníže ti posílají dary. Rozněváli se velkokníže moskevský, uzavře mýta, a pak neprojdeme nejen se zbožím, nejbrž ani s prázdnýma rukama. Olek Trufanovič ustal, aby nabral dech. Nikdo nepředušil mlčení. Kupci seděli nyní vážně a kývali hlavami na souhlas. A to ještě není všechno. Zlaté opasky chtějí nyní uzavřít s Hanzou smlouvu, podle které by po pět let nesměla žádná novgorodská loď vyplout na moře. Chtějí to zaručit přísahou a políbením kříže. Němečtí kupci za to slibují, že přivezou obilí. To se nesmí stát. Starý Amosov nečekaně udeřil pěstí do stolu. Naši otcové, dědové a pradědové, nikdy nelíbali kříž nad takovou smlouvou a neuděláme to ani my. Hněvem se mu třásl hlas. Raději přijdu na mizinu, nežli bych dovolil hanobit ruskou čest. Cesta po moři patří Bohu a nikdo nám ji nesmí upírat. Kupci se již neovládli. Všichni najednou stali na svých místech a volali. Amosov má pravdu. Všichni půjdeme za tebou. Nedáme si vzít cestu po moři. Kuzma Těrentěv se marně snažil utišit zrušené hosty. Náhle se ozvali hlučné, netrpělivé rány na dveře. Kupci okamžitě zmarl. Domácí pán šel se svíčkou v ruce otevřít nezvanému hostu. Je to náš člověk, páni kupci. Nikola Voronin nám vzkazuje, že se lid bouří a žádá svolání s němu. Ale ať vám to řekne posel sám. Mluv, Spirio, pobídl Těrentě v příchozího. Mladík s kulatým obličejem, krátkým krkem a vypoulenýma očima sotva popadal dech. Němci zabili u gótského dvora sedláře Semjona Fjodorova. Příbuzní kupce Salova schromáždili lid, aby si vymohli výkupné. Němci byli opilí, nastala rvačka. Naši je začali tlouci a Němci volali o pomoc. Z Gótského dvora vyběhli ozbrojení chlapy a posekali mnoho lidí a Fjodorova zabili. Kupci hleděli mlčky jeden na druhého. Posel těžce oddychoval. To přichází v hod přerušil mlčení Amosov mladší. Je na čase, abychom se vypořádali s radou pánu. A okamžik zamyslil. Pak sáhl za pás a vyněl hrst zlatých peněz. Chlapče, obrátil se k mladíkovi, sežeň kamarády a udeřte na zvon. Čím víc křiku neděláte, tím lépe. Budete volat, co vám přikážu. Vezmi si zatím to zde, a podaří se naše věc, všechny vás obdarujeme. Počkej, Amosov chytil posla za rukáv. Doneseš svému pánovi list. Požádal Terentěva o kus březové kůry a spěšně začal psát kostěnou tyčinkou kostrbatá písmena. Dej pozor, aby se to nedostalo do rukou nikomu cizímu, přísně nařídil Olek Trufanovič. A teď s Posel kývil na znamení, že porozuměl. Vysypal peníze do kapsy a dupa je okovanými botami botami seběhl rychle po schodech a zmizel v příčné ulice. Když poslovy kroky utichly, pokračovali kupci v poradě. Díky, Trufane, bereš na sebe těžké břímě, pravil s úklonou těreň. Také ostatní kupci se mlčky poklonili Amosovo. Tisícník přistoupil ke stolu a vysypal na ně všechny mince ze svého váčku. Přispějme na dobrou věc, páni kupci. Kupci jeden za druhým přicházeli ke stolu a kladli naň peníze. Brzy vyrostla velká hromada. Mám tři lodi v Cholmogorách, vezmi si je, řekl Grosi. A moje dvě také. Já ti dám čtyři. Hlavní úkol vzal na sebe Trufan Fjodorovič. Chtěl na námořních lodích přivézt z Dánska obilí do hladovějícího Novgorodu. Koráby novgorodského kupce měly plout půlnočními kraji po ledových mořích. Byla to nebezpečná a obtížná plavba. A předtím bylo třeba podstoupit svízelnou cestu po řekách, severskými pralesy k ledovému moři. Vystačí s vlastními silami a bez pomoci Hanzy nasytit novgoroňany, nedopustit, aby jejich zámořský obchod byl ochromen otockou smlouvou s Němci, otevřít cestu po Balckém moři svým lodím. Tento cíl sjednotil novgorodské kupce a přiměl je aby zahájili bon boj s německou Hanzou. Tisícník jeho hosté nyní napjatě poslouchal. Na něco čekali. Prvý zahlaholil velký zvon sofijského chrámu. Poplašný hlas se mocně rozléhal městem. Téměř současně zazněly sněmovní zvony v jednotlivých čtvrtích. Kupci se však nehýbali z místa čekali na hlavní vízu. Konečně udeřili na poplach na Jaroslavově náměstí. Každý novgoroděn znal od kolébky naléhavý hlas tohoto starobilého zvonu. Všechny ostatní sněmovny zvony umlkly, jako by uznávali prvenství nejstaršího a jenom zvon na Jaroslavově náměstí stále zněl a svolával lid. Kupci vstali a vyšli z domu. Spěchali, aby byli na sněmu včas. Kupecká část, kde se odedávna schromažďovali novgorodští občané, se rozhodovali, aby se rozhodovali o svých záležitostech, se brzy zaplnila lidem. Přicházeli ze všech čtvrtí, předměstí i z blízkých osad. Na tržišti Slovanské čtvrti se schromáždil ohromný zást, zaplnil celé prostranství mezi kostely. Ti, kteří se opozdili, se tísnili až u břehu řek. Mnoho jich přišlo se zbraní pro případ, že by bylo nutno použít sír. Kdo svolal s něm? Tady se měště na jeden druhého. snažíce se se překřicet hlahol zvonů a hluk davu. Nad schromážděním zavlály prapory. Hlavní prapor velikého Novgorodu, dále vlajky pěti velkých městských čtvrtí. Objevil se úřadující posadník a tisícník, Davem si spěšně razili cestu členové panské rady. Staří posadníci a tisícníci se zlatými opasky. A za nimi vážně kráčeli starostové jednotlivých čtvrtí. Zástupce rozestoupil, aby uvolnil hodnostářům cestu k sněmovní věži. Posadník vystoupil na tribunu, zamával rukou a zvon zmakl. Zvolna se utišil též Dav. Posadník se popás uklonil, a zvučným jadrným hlasem uvítal schromáždění, jak kázal starý zvyk. Uklonil se také tisícník a členové rady. Lid čekal, co posadník řekne. Nastalo napjaté ticho. Bylo slyšet, jak na střeše sousedního domu dokonce vrkají holuby. S ním se sešel bez našeho vědomí, začal posadník a rozhlédl se neklidně po nehybném davu. Ať promluví ten, kdo má co říci. Tám se, kdo svolal s něm. Nechceme smlouvu s Hanzou, přerušil ticho pronikavý hlas. Hanzovní kupci vraždí naše lidi nejenom ve svých městech, ale i v ruské zemi. Schromaždění rázem zahučelo. Vrahové zločinci, ozývali se výkřiky v davu. Požeňte Hanzovní čelátku před sněm. Nedáme si vzít cestu po moři. Na svých lodích budeme vozit zboží do zámoří, ozval se z druhého konce. Jak dlouho budeme snášet všechny ty křivdy? Posadník pochopil odkutvané vítr. Dal pohledem znamení písaři, který stál podál. Ten rychle zmizel v zástup. Staří posadníci a tisícníci si cosi šeptali a nejistě se rozlíželi kolem sebe. Nasou s hanzovními kupci, zbořte jejich nečisté dvorce! Dav náhle umlkl. A rozestoupil se, jakoby rozříznut nožem, aby uvolnil komu si cestu. Objevil se průvod. Čtyři městští řemeslníci nesli svého druha. Došli k sněmovnímu lešení a složili mrtvé tělo na zem. Mladík s kulatou tváří a krátkou šídí se otočil k davu a sněl čepici. V zástupu se ozval šást tisíce lidí obnažilo hlavy. Čapky sněly i z blednu hodnostá. Mratři, kacířtí Němci si tropí posměch z velikého Novgorodu. Pro nic za nic zahubili křesťanskou duši. Všechny nás rdousí, nikoho nešetří. Dav zaučel. Ve všeobecném hluku nebylo zprvu rozumět ani slovu. Na soud z Němci, spálte jejich dvory! Dav podnicen těmito výkřiky se dal do pohybu. Chysteje se napadnout dvorce cizích kupců. Stůjte, zvolal posadník. Slyšte, co vám chci říci. V městě je hlad. Umírají naše děti a ženy. Hanzovní kupci slibují, že zasypou Novgorod obilí. Pryč s posadníkem, zaprodal se Hanze zvolal náhle mladík s krátkou šíjí. Pryč s ním, křičel zástup. Naši kopci přivezou ruské obilí. Starý Amosov to slíbil. Proč se schováváte před lidem a rokujete tajně? Hlasy proti posadníkovi byli stále silnější a prudší. Zástupce hrozivě tlačil k tribuně a stoupal po schodech z úru. Využiv vhodné chvíle, Mladík s krátkým krkem vyskočil na lešení vedle sněmovní věže a uchopil cesoucího se posadníka za pláž. Několik mužů chtělo bojara chránit, jiní s křikem spěchali na pomoc mladíkovi. Vznikla rvačka. Na tribunu vystupuje mořeplavec Trufan Amosov. Zvedne ruku. Beze slova. Dav se pozvolna uklidňuje. Slyšte mě, měšťané novgoročtí, bratři a sestry, ozval se rozvážný hlas. Moře pravec se ukrání na všechny strany. Ať mluví, posloucháme, posloucháme, mluv, Amosové. Mám v úmyslu přivést obilí na svých lodích a nedomlouvat se s Hanzou. Jugorští i Ivanští kupci jsou při mně. Ať promluví Novgorod. Co říkáte, bratři? Žádné smlouvy s Hanzou. Hladovíme, to je pravda, ale rádi počkáme. Souhlasíme s Amosovem, souhlasíme, souhlasíme. Zvolal zástup jednomyslně. A Amosov zvedl ruku a znovu se rozhostil tich. Potřebujeme družinu statečných a nebojácných lidí. Naše cesta bude obtížná a nebezpečná. Vyber si kohokoliv z nás. Všichni půjdeme s tebou. Za veliký Novgorod položíme rádi i život. Moře plavci, vzhůru za Amosovem. S ním skončil prozatímním vítězstvím kupectva. Prostý lid je podporoval. Byl zvolen nový posadník a o dohodě s Hanzou nemohlo být pro ten čas ani řeči.